Dobrý den, já vás zdravím, diváci. Dneska máme 18. ledna 2023. Vítám vás u dnešního vysílání ohledně, kde jsou peníze. Víme, kde ty peníze jsou, brzy vám to ukážeme. Tady u nás určitě ve studiu nejsou. Studio, tu jsme na staveništi, máme už druhé okno, vidíte, strop nám chybí. Strop prostě není, stůl je trošku bídný. Vypadá sice trošku jako mramor, ale bohužel je to jenom virtuální, takže reálně není. Chybí nám další věci okolo, jako je podlaha dodělat a tak dále. To znamená, u nás ty peníze nehledejte, u Vaška asi taky ne. Nevím, jestli teda najdeme u něho peníze, ale u mě ne. Jo, to znamená, my víme, kdo platí uprchlíkům kolik peněz, takže kde ty peníze leží, my víme. Vašek se určitě na to taky těší, protože ještě ten dokument neviděl. A my ho představíme potom dál, komu ten dokument vlastně, kdo nám poslal, jaký dokument a tak dále. Vašku, víš nějaké informace, těší se na to, kde jsou ty peníze, řekneš nám, jsou peníze u tebe? Tak já pozdravím všechny diváky. Petře, já jsem se snažil právě, než jsme začali, tak já jsem se díval pod stůl, díval jsem se do kapes, díval jsem se všude. Člověče, nemůžu je najít. Dokonce jsem se díval i do vlastní peněženky, tam jsem taky nenašel. Byla tam jedna 5 koruna, ale tu si musím nechat na vozík. Takže člověče, opravdu nevím. A když jsem přemýšlel, kde by ty peníze mohly být, a hlavně o jaké peníze se jedná, tak mě napadá jenom jedno. Já jsem viděl, bylo to myslím 24.12. Já myslím, že mám halucinace, ale viděl jsem takovou šmouhu na obloze. Jestli to nebylo něco s Mrazíkem nebo s Ježíškem, člověče. Protože ono jako takhle, víš co to, my se nebavíme o 5 koruně nebo o 10 koruně, co mám v šuplíku nebo v peněžence. To já si myslím, že tady se jedná úplně o něco jiného. To smrdí milionama. Tady tohle 100 lidí opravdu smrdí ničema. A nějakou velkou nezodpovědností. Proto se na to strašně těším. Samozřejmě musím trošku hrát, ale já mám malinko tušení. Malinko tušení. A jsem zvědavý, jestli mě teda, Petře, překvapíš a jestli mi spadne čelist, protože ty jsi mi říkal, že mi spadne brada teda. Tak, nevím, jestli ti spadne brada nebo čelist, ale rozhodně musíme poděkovat dokumentu, který nám zaslal Vladimír Mareš. Je to člen přípravného výboru za Liberecký kraj v rámci krajských referent. Poslal ten dokument na kraj, který vlastně jsem vytvořil ohledně vypomoci těm uprchlíkům z Ukrajiny. Takže tam jsme se teď dočetli, kolik těch peněz přišlo. Nevím, mám už teda ty lidi napnout a ukázat teda, kde pak ty peníze jsou a kolik těch peněz bylo? Petře, já bych to ještě trošičku natáhl. Přece jenom říkali jsme, že nechceme ty aktuality a tak dále nějak prodlužovat, ale ta půl hodinka si myslím, že nikoho nezabije. Straším s půl hodinou, já teda doufám, že nebudeme ty lidi moc nudit a nebudeme dlouho napínat, víme, jak to je v té společnosti. No, ale mohli bychom si třeba povídat tak okolo, protože mě byste jako zajímalo, když to vezmu z pozice tady, už si trošičku prozradil, že to je Vladimír Mareš, to znamená, že všichni, co nás sledují, tak ví, že se jedná o Liberecký kraj. Tady tohle to necháme zatím takhle. A já bych se jenom podíval k nám. Kopřivnice má nějakých 21 tisíc obyvatel a tady se bavíme o taky pěkné sumičce, kde někteří třeba mávnou rukou a řeknou, to nic není, takových 750 tisíc, že se vyvíjelo někde na nějakou pomoc. Ono se to teoreticky i dá pochopit, když se podívá člověk na to, za co je to rozepsané. Pak se podíváme na Moravskoslezský kraj. Teď nechci přímo, když tak mi Petře oprav, tam je to něco kolem 3 milionů, myslím. Jako takový a potom skočíme samozřejmě takovým tím lažo-plažo skokem, jako víš co, úplně do jiné dimenze, z Lajny úplně někde dál, jako Sparta, Lajna, Havířov, 45 míčů, jako jo. To už si myslím, že to je skok, která... Ano, Vaškové, já ti do toho skočím, samozřejmě vím o tom, že v Kopřivnici se platilo nějaký 750 tisíc, což je, to jsou drobaky a plivnutí prostě do tváře, bych řekl, našim novým spoluobčanům z Ukrajiny, protože dát jenom 750 tisíc na tu vypomoc z rozpočtu města bez vědomí těch občanů toho města, protože to jsou jejich peníze, tak si myslím opravdu, je to jenom plivnutím do tváře, protože jiné města se daleko lépe zachovávají a pomáhají jim daleko víc, jo? To znamená, tam asi je moc nemají rádi ty uprchlíky jako
podle těch financí opravdu ne. Jako to prostě, jo, tam ta Kopřivnice je na tom hodně bídně. Jo, takže asi, Vašku, to je jak u tebe doma, prostě ty kapsy jsou prázdné, že? Jo, ani vidra. No, ale ten Havířov samozřejmě, aby jsme ty diváky nenapnuli, tak samozřejmě tam víme, tam je 45 milionů, to je jenom prostě lízlo, jo, prostě to tam někdo jenom hodil takovou obalečku na pomoc, jo, a hned okamžitě prostě 45 milionů se najde. Byť já vím, že třeba jsem z jedné lokality, jo, trošku vedlejší, tam nějaká lavička opravit nebo natřít, jednou za 4 roky před volbama se to natře, aby se řeklo, že se něco dělá, jo, ale prostě jinak nejsou peníze na nic, jo, ale to stojí třeba, když to vezmu, dobrá firma a dobrý konkurs, tak ta jedna natření jedné lavičky, to je opravdu pár tisíc, jo, ale těch 45 milionů, to se kouzelně našlo prostě, jo, to je kouzelná hůlka, já nevím, jestli přišel Harry Potter pomoct, jo, do toho Havířova, ale prostě najednou peníze jsou, jo, na všechno. Jo, a opět samozřejmě na ty občany už nezůstalo. Jako je to smutné, ale je Tak to tak. Jo? jako jestli do Havířova k vám přijel Harry Potter pomáhat, tak to potom musel tady v České republice chvilku pobýt i minimálně ten jsem zapomněl, to Copperfield. David tady bude určitě taky někde. A já chci jenom říct, než se dostaneme úplně k tomu gru, protože spousta těch hejtrů a spousta takových těch vládních špiček a vlastně mainstreamových médií a tak dále vždycky vykládá o nás, o obyčejných lidech, kteří se snažíme probouzet ty další, že jsme, jak oni tomu mnohdy říkají, finančně negramotní, že jsme takový negramotí a takový negramotí. A jako až se to rozuzlí, tak až se teď už, až já dokecám, tak samozřejmě já doufám, že už to teda pustíš ven, proto to tak natahuju, ale tady potom, až se tohle to pustí ven, tak bych rád rozebral tady tohle, co jsem teď řekl, tu negramotnost, protože tady to si myslím, že je hodně důležité. Takže Petře, už je nenapínejme, pojď mi zhodit tu bránu. A já si myslím, že ještě ti nezhodím tu bradu, protože samozřejmě já jsem taky negramotný a samozřejmě jak ty máš svého hejtra, tak já jich mám taky spousty, že? Jako to si musíme, Já to myslel na nemusíme. všechny. Ale tak jo, už se do toho pustíme, samozřejmě tu informaci, kdo nám ji zaslal, tak to byl Vlaďa Mareš. Jo, takže vyzkoušíme další naše okýnko, jo, protože, jak říkám, teď jsme ve virtuálním studiu, které je to staveniště, protože u nás ty penízky nejsou, tak si to musíme dělat všechno své pomocí sami. Jo? Ale je výhoda, já mám stavební průmyslovku, takže já stavím virtuální studio. Takže jdeme na to. Nebudem dlouho napínat, Liberecký kraj je prostě štědrý, je velice štědrý, tak se na to podíváme. Tak, přepínám do okýnka, je tady ta odpověď, takže vidíme nahoře, že to opravdu ta odpověď byla napsaná Vlaďovi Marešovi, který je teda, má tady i e-mail, referendum Liberec, jo, to znamená, kdo chcete kontaktovat ohledně podpisových arků, tak se kontaktujte na tento e-mail, jo, Vlaďovi, a Vlaďa vám určitě ohledně referend řekne spoustu informací. Tak, pojďme na to. Samozřejmě začíná to těma otázkama osmi na ten kraj, to, co jsem vypracoval, jo, to znamená, tady obsali ty otázky. No a teď máme odpovědi. Takže, jo, můžeme si přečíst. Liberecký kraj nezaslal samotnému státu Ukrajina žádné finanční prostředky. Pouze, ale pouze jenom upozorňuju, jo, v březnu roku 2022 daroval částku jenom, ale Vašiku, jenom 25 milionů korun. Ale komu je daroval ty peníze z rozpočtu toho kraje? Jo, protože to jsou naše peníze, jo, samozřejmě. Nebo my vlastně daně neplatíme a my jsme ti dezolati, jo, takže. Ale komu To je to dal? čajček. Je to organizace Podolský hromada komunitní nadace se sídlem Bratslavska 27A Vinicia Ukrajina registrační číslo. Jo a pozor, kdyby si nevěděl, Vašíku, co to je za organizaci, jedná se o charitativní organizaci, která finanční prostředky nevyužívá na nákup bojové techniky. Jo, pozor, žádného Tomika nebo jak se jmenoval ten tank za to nekoupili. Jo, Tak zbraní to je ani žvýkačka. munice, ale na Tohle žvýkačka. humanitární pomoc válkou zasaženým civilistům ve Vinnické oblasti, která byla již před válkou partnerským regionem Libereckého kraje. Takže dívej na to. On ten Liberecký kraj už měl jako partnera tu oblast. Oni už Petře, byli můžu? spolu kamarádi. No Petře, dívej na to.
Já ti do toho jenom tak trošku skočím, protože mám takovou otázku a to já ji musím položit hned. A oni tam pomáhali těm lidem, když oni ti lidi jsou tady, proč to posílali tam? No to mě se neptej, to my se budeme ještě na ten Liberecký kraj muset podívat, protože samozřejmě já nevím, jak jim pomáhá taková jako organizace. Hlavně nevím, jestli ta dotyčná organizace, jo, na té Ukrajině nám pošle teda podle, jo, ze zákona podle 106, my máme nárok vědět, co s těma penězma udělala. Já jsem zvědavý, jestli opravdu se nám ozvou z té Ukrajiny a pošlou nám dokumenty, co teda za to nakoupili. Jo, a jestli ty dokumenty budou pravé. Jo, ale No. musíme jim věřit, protože to je partner Libereckého kraje už před válkou. Jo, takže No. musíme jim věřit. Jo, samozřejmě, ale ta částka není konečná, těch 25 milionů. Jo, protože No, zrovna já jsem si říkal, že tam bude nějaký kumž deště, protože to je taky bonbon, jenom 25 proti vám jako Havířov. no. To hodně překvapí. Takže z Libereckého kraje šlo, bylo v roce 2022 na ubytování uprchlíků a tak dále, poskytnuto 296 milionů korun. Ale pozor, pozor, To by spadla ta 200, brada. no, ale počkej, to ještě není konečná částka. No, 296 milionů korun. Ale pozor na to, jo, protože tyto prostředky byly vyplaceny v souladu s nařízením vlády, to znamená, to nařídil náš Fialka, jo, a Fialka prostě, jak to nařídí s Rakušanem, tak ty peníze prostě z rozpočtu jenom mizí a jde to, jo. Ale, jo, co se týče nouzového ubytování, ale Liberecký kraj, pozor na to, Liberecký kraj si požádá, jo, tady to píšu dál, o tyto vyplacené prostředky na straně Liberecký kraj žádá ministerstvo financí, jo, a získá je od svého rozpočtu zpět státní dotaci. Takže on to zase dostane zpátky, ten Liberecký kraj. Sice nepíšou No. kdy, ale tak, když to není z těch občanů, tak se na ten Liberecký kraj složí celá republika. Jo? No to právě teď jsem to chtěl říct, jako že ono, teď jsem se chtěl trošičku škodolibě smát jako těm lidem v tom kraji tam, jako že to asi budou mít drahý, že nebudou mít právě ty chodníky zalepené a ty lavičky nové. No ale teď, jestli to dočetl, tak jsem se nasel akorát jako dvojnásobně, jakože teď si to počítám všechno dohromady, jo, protože ono vlastně i Havířov zmínil, že si to nechá státem zaplatit, jo. A když to tak všechno jako to, tak my, jakože jsme, jakože Kopřivnice 750 tisíc, jakože buďte lidi v klidu, no tak vy mi to pak platný, protože budu platit za ty magory, co tam máte všude, vy, jako. No, přesně v Liberci třeba. Takže oni se samozřejmě, ta částka se dál ještě navýšila a celková částka, tady píšou, je 308 milionů. No ty. 504 tisíc, 123 korun a 18 halířů. Takže oni to určitě zaokrouhlili směrem dolů. Jo, takže těch 18 halířů asi to nebude ono. Jo, takže 308 milionů korun to stalo. Jo, já nevím, Vašku, jak u vás, ale já teď v té zimě opravdu ty cesty jsou nic moc. Jo, je to rozbité. Jo, takže uvidíme, jestli nám to všechno poopravujou. I ty dálnice si myslím, které platíme, to stojí za to. Jo, Já takže myslím, tady. že já myslím, Petře, nebuďme úplně hnusní na tu vládu, jako a na ty naše zastupitele a ty hejtmany a tak dále. Jako já si myslím, víš co, jestli to udělal jako takový obchod do budoucna, tak si představ, že už nám sem poslali ty pracovníky, kteří nám ty silnice přišli spravit. No a aby je vyplatila ta jejich vláda, tak ty peníze první do ní musí narvat a už dostali výplatu předem. To je taková záloha. Jo, takže my vlastně budeme mít za chvilku nový dálnice, nový silnice, 100% budeme mít všechno nový. Oni nám vlastně postaví i ty domy pro ty naše lidi, aby vlastně v Libereckém kraji podle všeho a v Havířově už nemáte ani jednoho bezdomovce. Co tak pochopil. Ano, asi to takhle je. Takže já jsem ukázal ten dokument až do konce divákům. Samozřejmě jsem přepl to na nás, jo, abyste, nebylo vám smutno po mně a po Vašíkovi, protože samozřejmě my jsme tady ti, já jsem ten největší vlastně dezinformátor, ale už nejsem ve státních řadách. Pozor, Rakušan se mě zbavil. Jo, Socka. ale nezbavil se mě na pořad a víš proč? Protože já jsem využil té skvělé instituce datových schránek a já jim budu psat. Já jim budu psat a budu se dotazovat, protože já jsem řádný občan a ten, kdo nic neví, jo, a zákon neomlouvá, neznalost zákona neomlouvá,
tak my se musíme přeci dotazovat a ptát se úplně na všechno. Jo? A od toho tam jsou ti úředníci. Když dokážou rozdat 300 milionů korun z našich peněz, jo, v jednom maličkém libereckém kraji, ale pozor, Vašku, teď jsem si vzpomněl. Nebylo náhodou na tom ještěru, oni ty uprchlíky nevystěhovali, neměli tam nějakou session? Mně se zdá, že jo, mně se zdá, že jo, člověče, jak oni je vyhazovali, že? Jak oni řekli, tady nemůžete být, protože tady teďka bude něco jiného, jako jo, že A víš, čím to najednou... je? Já vím, čím to je. Těch Povídej, to 300 mě zajímá. milionů bylo málo. To bude tím. Jas. No. Hele, a co říkáš na ty výlety do té, toho Kyjeva a tak dále, jak oni se vždycky smějou, víš, jako mně přijde, že oni si tam prostě ty peníze jakože tak přehazujou, nepřijde ti to taky tak. No, těžko říct, že si přehazují, jako to, tu jsou čistě spekulace, No jsou. ale já věřím tomu, Vašku, já tomu úplně pevně věřím, že ta strana ukrajinské, ta ukrajinská strana, jo, ta neziskovka, bude tak šťastná, že se jí dotážu a ona mi stoprocentně odpoví. Já věřím, že tam funguje pošta a tak dále, protože elektronicky asi ne, ale my se dotážeme přes velvyslanectví. Já si myslím, že ti 100% pošlou zpět jako dárkové balení, minimálně jednoho Tomáška. On sice bude trošku porouchaný, bude ale pásovka, a protože oni ví, že u nás ta zima je taková někdy, tak ti tam do toho dají tu radlici a ty ho budeš krásně využívat, rozumíš? To chápu. Oni ti to pošlou. A když se ti nebude líbit, tak budeš do železa, jo? Ale kdyby náhodou řekli, že kvůli války tam nefunguje pošta, já vím, že náš Peťa tam jezdí vlakem, on to zařídí. Peťa, to je totiž pošťák. To je pošťák Petr. Protože tady jsou sami Petři, všimli jste si toho? Petr Bílý, Petr Fiala, to Petříze, já už se bojím. Fakt se bojím, to je samý Petr. Jo? Protože Petr pochází z řeckého jména a je to pevný jako skála. No a já se teďka začínám stydět, že jsem Václav, protože to byl i Havel, že jo. No. A teď, když bych to spojil s Klausem třeba, no tak každý přede mnou schová propisku. Jo, teď jsme začali mluvit o těch penězích, teď každý ví, že jsem socka, že mám v peněžence pětikačku akorát na vozík. Takže já budu muset taky něco vymyslet s tím Tomáškem, protože to nejde, jako já musím něco vymyslet. Řekni mi, Petře, protože já když se na to podívám, tak mně to přijde celkově jako pračka peněz. Ono to vlastně funguje jako v těch malých podnicích, jak jsme to, ale to je téma na jindy. Ale jenom tady tohle, to, jako, víš co, oni to pošlou, hejtmani to dají ze svojí kapsy, pak si to vytáhnou ze státu, oni to vlastně neudělali. Stát vydá prohlášení o tom, kolik peněz by naložil na tady ty kamarády svoje. No a ve finále oni ukážou tu jednu, ve chvíli, než se to vy... protože ještě nevyúčtovali ty kraje, takže oni tady, to je pouhých tady nějakých pár miliard. No a ve finále, se, když se to spočítá dohromady, no tak jako sorry, ale ty roušky byly ještě levný. Souhlasím s tebou, ty roušky, co si budem nalhávat, vidíš to, já týko tu mačkám pohledy, tak to dám na nás takhle. To staveniště je hrozné tady toho studia, ještě nejsem naučený, já nevím přesně, kde ty kolečka mám tahat, jo, ale to přijde, jo. Takže samozřejmě budeme se zajímat. Budeme se zajímat určitě. Všichni samozřejmě víte tu nešťastnou zprávu, jo, pro policii České republiky. Už tam nejsem. Už tam nejsem. Musel jsem být odejít. Jo, děkuji. Byla to pravá nebo levá? No. Pravá jedině. No jasné. Takže byl jsem odejít od krásného sboru, samozřejmě těch 14 a půl let byli pěkných, spoustu přátel, kamarádů a tak dále. Jo, to zase nemůžu říct, že ne, jo, nemůžu zanevřít, že tam to nebyly šťastné nebo pěkné léta. Jo, to opravdu, to musím smeknout. Jsou tam i lidi, za které bych jako i ruku dal do ohně a opravdu bych se za ně postavil, jo, ale bohužel je jich málo. Jo, můžu, nemůžu, já tady jenom, to je já moje musím. Studio. Já vím, ale je tady taková otázka, protože víš co, ti hejtři fungují. A toto si myslím, že by zajímalo všechny, protože tohle to se jako všude říká. Pomoc ukrajinským uprchlíkům je pouhé 1% celého rozpočtu naší země. Proč vám to tak vadí? Tak, milí hejtře, nebo kdo jste, skočičák, slunečník, větrník, já nevím, kdo jste, fakt to nevím. A třeba jste úplně normální člověk a položil jste prostě normální otázku a fakt vám to třeba nedochází. Ale to nejsou
To není 1% nějakého rozpočtu. Pokud se budeme bavit i s tím deficitem těch 300 miliard, nebo kolik to tam bylo, tak ve finále jsme na tom rozpočtu, jasně, už jsme nějakých 500, 600 miliard. Tady se rozhazují peníze od roku 2020 luftem. Od roku 2020 poukazujeme, od roku 2020, my nezmiňujeme pouze uprchlíky, my se bavíme celkově, tak ta částka převyšuje tolik miliard. Tam samozřejmě do toho spadá i těch 300 deficit, ano. A podívejte se, kolik stojí výstavba paneláku, kolik stojí toho a máme toho dost. Podívejte se, kolik lidí je na pokraji chudoby. Kolik lidí se teďka dostalo na pokraji chudoby a ještě úplně pod most třeba. Kolik lidí dneska muselo postavit a položit svoji živnost na hřebí. Jestli vám tohle to přijde jako 1%, tak se omlouvám. Opravdu se omlouvám, ale mě ne. A to je, si myslím, strašně důležité říct, protože oni tady tohle to vždycky, tak jako generál Petr Pavel bude někde chodit, nebo Babiš, to je úplně jedno kdo, a bude říkat, no to je tak málo, oni vy jste hodní, vy jim pomáháte. Ale spočítejte si všechny ty peníze. Všechny peníze, které do toho dali od roku 2020 do všeho, které se vyhodili, spalili někde v peci. A potom, když se tady sbírají víčka na naše lidi, na postižené děti, na, já nevím, babičky, seniory, aby měli vůbec co do pusy, aby si mohli dovolit obyčejné léky, které dneska zase nejsou dostání. A proč, ptejte se těch politiků. Tak prosím, aspoň tady v jednom se zhodněme. Není to 1%, není to blbost, není to. Toto není hloupost, protože tohle to budou platit i vaše děti, milí pane, nebo paní. I vaše děti a já si myslím, že i děti jejich dětí. A pokud se budeme bavit takhle dál a budeme se snažit tady tohle to ničit a ti lidi budou dělat, že to není a nevyjdou ven, tak je to... Jako minimálně do půl roku to pozná každý a spadne to daleko dál. A myslím si, že pokud Ukrajina někdy tvrdila, že tam mají hrozný život, tak to, co nás čeká tady, tak tam to byla procházka růžovým sadem. A vy to můžete změnit. Podívejte se kolem sebe, jsou tu iniciativy. Odpor 2332, teďka v Brně, 23. Kluci to tam mají někde. Tady já tam budu taky, Vašku. Petr, vidíte to, Petr tam bude taky. Je tady Jana Petrková, která Leo dává nějaké ty trestní stíhání a tak dále. Pojďme se všichni ptát, pojďme to všichni dát nějakým způsobem do toho kola a pojďme ty mlýny konečně z toho. Bez toho to nedáme. Takže já za sebe se s váma loučím, doufám, že tady tohle z toho si vezmete k srdci minimálně. Není to určitě útok, já bych radši bych opravdu si udělal tady pořád, byl šťastný a mluvil o tom, jak Petr Fiala dělá všechno dobře, jak Petr generál Pavel vypadá dobře na známce, jak je to všechno skvělé. Ale opravdu já jsem jenom vystrašený občan, který se bojí toho, že to tak není, protože ty fakta ukazují úplně někam jinam. To je za mě všechno, přeju vám dobrou noc. Takže Vašku, já se s tebou taky loučím. Já samozřejmě loučím se z našeho staveniště provizorního virtuálního studia. To studium se bude teda rozrůstat, to vám teda slibuju, protože já na to makám. Snažím se to dělat své pomoci ve svém volném čase, to znamená po nocích, mimo ty 106 a další a referenda a dalších tisíce věcí, co jsou za iniciativy. Samozřejmě mám spoustu ještě jiných záležitostí. Jo, takže jak se díváte, studio, bohužel, nikdo z vlády nám to nezaplatí, miliony nemáme, musíme to dělat ze svých financí a děláme to sami. Co si sám neudělám, mám to zadarmo, je to klasicky. Jo, měli bychom se sami nad tím zapřemýšlet, jo, a uvědomit si, že kdysi se tady republika vybudovala taky za pár korun a kdo to vybudoval? No naši dědové, otcové to budovali a dělali to svýma rukama. Takže o tom to je. Tak jak oni budovali kdysi republiku, já buduju teď studio a všechno bude zase dobré. Těch peněz není tolik potřeba. Jde to i bez nich. Je to o tom. Takže já se s váma loučím. Víme, kde jsou peníze. Jsou v té černé díře, té studně, kde se jenom rozhazuje, rozhazuje a stále rozhazuje. Jo, takže měli bychom se ptát a zjišťovat, co se děje, kde ty prachy chodí, kde ty peníze končí, u koho končí. Měli bychom to vědět a dát jim to jasně najevo říct, že prostě chceme to vědět.
Jo, protože jsou to naše peníze. Takže budu rád za sdílení tohoto z toho videa. Určitě ty informace 300 milionů v Libereckém kraji je dost. Jo, já se s váma loučím a určitě u dalšího vysílání s Vaškem nebo s někým jiným nejspíš pozvu brzy nějakého hosta, ale nechci ho brát do staveniště. Vašek už u mě byla i doma, takže on tady v tom staveništi je zvyklý. Ale určitě, až to bude hotové to studio, tak vás pozvu. Budu tady zvat hosty, budu mít celé vysílání v rámci referent. Představím ty členy těch týmů v různých krajích, takže budou tady hosty brzy. Jo, takže máte se na co těšit. Stále bakáme, jak na občanském řetězu, tak na mojím kanálu, tak i na dalších věcech. Samozřejmě ten dokument, pošlu to panu Smetanovi na KTV Live, jo, ať to tam přesdílí. To znamená, budeme makat pořád. Takže loučím se s váma, dobrou noc.